Nazdar přátelé, už jsem myslel, že kapitola zvaná Assassin's Creed Valhalla je dávno uzavřená, když Tom Ubisoft dropnul další DLC, které se jmenuje Forgotten Saga a je zdarma pro každého, kdo vlastní základní hru. Co je však daleko větším překvapením, že se nejedná o klasickou akční adventuru, ale o roguelike titul. Takže dneska se podíváme, o čem toto DLC je, co přineslo nového a jak moc se mi líbilo. Takže jdeme na to. Jak jsem řekl v úvodu, toto DLCčko je zdarma a můžete se do něj okamžitě pustit, jakmile navštívíte v hlavní hře Asgard v kůži Odina. Za něj totiž budete hrát i teď. Nicméně pokud chcete dodržet dějovou posloupnost, doporučuji tenhle kousek hrát až po DLC Dawn of Ragnarok, které je ale bohužel placené, ale recenzi si můžete zhlédnout na tomto mém YouTube kanálu. Jakožto Odin se ve Forgotten Saga snažíte dostat do světa Helheimu, porazit závěrečného bose a tím zachránit někoho z Asgardu. Neřeknu vám ale koho, protože tím bych vám vyzradil důležitou dějovou zápletku. Helheim je vlastně takové severské podsvětí, mrtvých. Do Helheimu se dostanete skrz další tři lokace. Ledový Kaldstad, ohnivý Dockerland a otrávený Nidheim. Dle podstaty roguelite her vás na konci každé zmiňované lokace čeká boss fight. Obtížnost se stupňuje a lokace nemůžete přeskakovat. Když zemřete, ocnete se v základním kempu v Niflheimu, přijdete o všechno vybavení a musíte opět projít všechny lokace od začátku. Tomu se říká takzvaně run, neboli nový průchod hrou. Tím, jak umíráte, sbíráte zkušenosti a kontinuálně vylepšujete vaši postavu, až jednou budete schopni dojít na úplný konec k rozuzlení příběhu. Taková je Forgotten Saga. Milovníci původních her z toho pravděpodobně nebudou spát. Není to sandbox, nemáme lékárničky, nemůžeme se během soubojů léčit, co budeme dělat? No co, povíme si, jaké další změny můžete ještě v tomhletom DLC očekávat. Další změny jsou třeba v tom, jak se nakládá s vybavením. Tentokrát totiž nezbíráte jednotlivé části zbrojí, ale vždy obdržíte už kompletní sadu, která má svoje specifické vlastnosti a schopnosti. Zbroj můžete měnit jen na začátku runu v základním kempu. Podobné, ale benevolentnější je to se zbraněmi, které můžete příležitostně vyměnit i během aktuálního runu. Ale po každé výměně je původní zbraň zničená a nová vydrží jen do vaší smrti. Prostě žádný inventář. Také dostanete do začátku jednu schopnost, kterou můžete postupně vylepšovat. Pohyb po lokacích také funguje trochu jinak. Skrz každou lokaci vede několik cest, ale nikdy neprojdete lokaci kompletně, protože vždy, když přejdete nějaký most, ten spadne. Takže se dopředu podíváte, jak jsou aktuálně na mapě rozmístěné bonusy vhodné pro váš styl hry a podle toho si cestu naplánujete. Bonusy jsou ve formě vylepšení zbraní, vylepšení schopností, nová schopnost, doplnění života nebo třeba rozšíření maximálního zdraví nebo zisk nějaké suroviny. Všichni moc dobře víme, že Ubisoft miluje vytváření nových surovin, které vy pak můžete sbírat. Ve Forgotten Saga máme opět tři nové suroviny. Tentokrát ve formě krystalů, které vám zůstanou i po vaší smrti. A k čemu jsou? První druh můžete využít pro upgrade sad zbrojí. Druhý druh využijete pro upgrade vlastnosti vaší postavy, takže vlastně nahrazuje klasické zkušenostní body. Třetí typ krystalů můžete použít v Ravenstor u speciálního obchodníka, který nabízí různé kosmetické doplňky, zbraně a jednu raritní designovou zbroj. Ale ve výsledku, co vám budu povídat, nenabízí nic extra užitečného. Když se však vrátím k levelování vašeho hrdiny, mám prvně pocit, že každé vylepšení vlastností vaší postavy má opravdu reálný dopad a usnadňuje opravdu průchod hrou. Asi je to dáno tím, že nedostáváte krystaly potažmo zkušenosti za každou blbost, co uděláte a nemáte k dispozici víc než 500 levelů jako v základní hře. Upgrady jsou totiž mnohem koncentrovanější. Proto je dobré rozmýšlet, jestli dáte přednost vylepšení zdraví vaší postavy nebo třeba vylepšení úskoku před útokem. Prostě co bude více sedět vašemu stylu hry. Na druhou stranu Ubisoft neudělal žádné změny v rámci designu a mechanik běžných nepřátel. Takže opět potkáte jotuny, muspely, druidy a trochu upravené angličany, kteří dostali démonický reskin. U DLC
zdarma se to dalo čekat, ale stejně jsem doufal v trochu více invence. Naopak je to mu u nově vytvořených bosů, kteří ctí severskou mytologii, jsou nápaditý a kvůli jejich speciálním útokům je vytvářen větší tlak na vytváření vhodného buildu vaší postavy a správného využívání elementů ohně, vody a kyseliny. Je radost s nimi bojovat a poslouchat jejich hlášky. Však se na to můžete podívat na mém YouTube kanále, kde jsem všechny tyhle ty boss fighty pro vás zaznamenal. Co mi však v rámci soubojů trošku chybělo, jsou nějaké znatelnější a výraznější hudební melodie a podkresy. Prostě něco, co ten souboj jako extrémně podpoří, co dodá tomu atmosféru. Ale přijde mi, že Ubisoft na tohleto v sérii Assassin's Creed Valhalla trošku kašle. No a co vedlejší aktivity? Tím, že se jedná o roguelite titul s poměrně lineárním průchodem, tak mnoho vedlejších aktivit nečekejte. Každé ze 4 lokací můžete najít skrytého obchodníka pro nákup zbraní. Každé lokaci taktéž můžete vyřešit hádanku k otevření speciální truhly, anebo třeba splnit vždy jeden vedlejší úkol, který vám poskytne permanentní bonus pro vaši postavu nebo otevře nové možnosti cestování po dané lokaci. Například se vám napne lano přes nějakou propast, co tam je, a tu pak nemusíte složitě obcházet a bojovat o každý metr. Pozor, ne všechny vedlejší úkoly jsou přímočaré. Mnohdy požadují třeba až 3 průchody tou stejnou lokací, abyste je mohli splnit. Hlavní dějová linka je relativně zajímavá a má dobrou myšlenku. Dobře sedí k tomu, co se ve hře děje a jaké činy provádíte. Všechny nehratelné postavy, tedy NPCčka, počítají s vaším neustálým umíráním a tvrdohlavým procházením lokacemi pořád a pořád dokola. Potěší, že v závislosti na tom mění i dialogy s vámi. Velice příjemné je, že vašimi průvodci v základním kempu jsou například Thor a Freya, kteří vám vždycky mají co říct a zakroutit hlavu nad vašimi hloupými činy. Konec hlavního příběhu má zajímavé rozuzlení a zůstává tak trošku otevřený, aby vám umožnil pokračovat putování po novém světě Forgotten Saga. Byť to má význam pouze v naleštění vašeho ega a nabušení statistik na maximum. Jakmile totiž dojdete k závěrečnému boss fightu, nic nového vás už nečeká. Hru jsem dohrál zhruba za 6 hodin na 5. rán a objevil jsem, myslím si, že vše podstatné. Odhaduji, že by se ve hře ale dalo utopit až 10 hodin herního času. Jaké je mé závěrečné hodnocení tohoto DLCčka? No, já jsem vlastně nechtěl být nějak přehnaně kritický, protože jsem pochopil, že Ubisoft nechtěl vytvářet nový herní svět, nechtěl měnit design svojí hry a nechtěl vytvářet nebo vymýšlet nějaký nový obsáhlý příběh. Chtěl prostě vzít to, co už má, aplikovat na to nějaké nové herní mechanismy a změnit i titul, nebo vlastně změnit ten žánr, který je pro ně typický, ta akční adventura, udělat z toho roguelite titul a pozorovat, jak na to hráči budou reagovat, jestli se jim to bude líbit, a vlastně bral jsem to jako takový test. Ale tu samotnou hru jsem si opravdu užil. A aby taky ne, vždyť tohleto DLCčko je pro všechny vlastníky základní hry zdarma a hratelnost je vynikající. Dost tomu napomáhá obtížnost, která je nastavená na opravdu rozumné úrovni. Máte tu zajímavé boss fighty, které vás mohou příležitostně potrápit a udržet na správné hladině pozornost. Hra je tak rozumnou výzvou bez frustrace a zoufalosti, jako tomu bývá u jiných roguelike a Souls-like her. Ve spojení s fajnovým herním časem vás donutí u hry vydržet až do úplného konce. Takže pokud máte tu možnost, tak tohleto DLCčko vám můžu doporučit a třeba to bude pro vás taková zajímavá vstupní brána do roguelike her. A musím říct tedy, že jsem rád, že Ubisoft něco takového vyzkoušel a vytvořil. No a co dalšího nás čeká v Assassin's Creed univerzu? Například to, že s Valhallou ještě není konec a autoři hry plánují na konec tohoto kalendářního roku ještě jedno DLC, které se příhodně bude jmenovat Last Chapter a mělo být o přivedení všech důležitých postav dohromady a uzavření celé téhleté ságy. Ze samostatných titulů můžeme očekávat na konci roku 2023 Assassin's Creed Mirage, kde hlavní
postavou bude Basim, kterého jste mohli potkat i ve Valhalle, a ten se z nějakého obyčejného malého zlodíčka vypracuje až na asasinského mistra. Mělo by se to všechno odehrávat v Bagdádu a měl by to být takový návrat ke kořenům, typická městská akce, takže schovávání v davech, skrytá čepel, amputace prsteníčku a ten klasický parkour. Samozřejmě bude to postaveno na engineu z Valhaly, ale celý ten gameplay by měl být jako v Assassin's Creed Unity. Tak tohle byl komentář k DLCčku Forgotten Saga a vlastně takový krátký briefing o tom, co nás čeká v budoucnu v sérii Assassin's Creed. A já budu moc rád, pokud mi dolů do komentářů napíšete, jestli vyzkoušíte Forgotten Saga, co si myslíte o roguelike titulech a o tom, co vlastně teď Ubisoft testuje. No a třeba mi tam klidně napište, na jaké tituly z série Assassin's Creed se do budoucna těšíte. Jestli je to právě Mirage, nebo třeba Codename Red, nebo Codename Hexe, které budou určitě v hledáčku gamerů pro následujících 5 let. No a mně už nezbývá, než vám poděkovat za pozornost, za zhlédnutí tohoto videa, za vaše lajky, za vaše odběry, které jsou pro mě opravdu moc důležité a je to skvělá forma podpory. A budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Takže čau.